Vítejte v rodinném domě ve Frištáku. Ideální řešení pro ty, kteří hledají bydlení bez kompromisu. Tento dvoupodlažní rodinný dům byl navržen s ohledem na komfortní a praktické bydlení. Současně zde byly vetknuty jedinečné designové prvky a moderní technologie. Dům nabízí celkovou podlahovou plochu 184 m², což poskytuje dostatek prostoru pro každého člena rodiny. Promyšlená dispozice domu je vhodná nejen pro rodinný život. 2 obytné pokoje v horním podlaží sousedí s koupelnou, jejíž součástí je toaleta. V této koupelně se nachází vana, kterou si zcela jistě zamilujete vy i vaše drahá polovička. Zážitek z obou koupelen dále umocní ambientní ozvučení. Nemáte čas na vanu? Nevadí. K dispozici zde máte sprchový kout s tropickým deštěm. Pro automatizaci každodenního chodu domácnosti poslouží místnost, která je nabitá technologiemi, jako například tepelné čerpadlo nebo rekuperace. Na tuto místnost navazuje garáž s přímým přístupem do obytné části domu. Po schodišti se dále dostanete do dolního podlaží, kde se nachází prostorný obývací pokoj s kuchyní. Tento otevřený prostor je srdcem celého domu. Jste rodiče nebo jen toužíte po chvilce klidu? Tomuto vám skvěle poslouží ložnice v zadní části domu s výhledem do zahrady. Vedlejší koupelna vám poskytne veškerý možný komfort. Zároveň je zde praktická spíš a prádelna. Dům je postaven z kvalitních materiálů, okna s izolačním trojsklem udrží teplo uvnitř domu, což znamená nižší náklady na bydlení. Podlahové vytápění napojené na tepelné čerpadlo zajišťuje rovnoměrné rozložení tepla v celém domě. Už nemusíte hledat ideální bydlení. Ideální bydlení si našlo vás.